Are you listening? Damn. Takže čau, my jsme Show Off a dnešní díl bude trošku, jak to říct, jiný. Zdravíme z ledovce. Jo, jsme na Meltále. Přesně tak. Takže o co dneska půjde? Máme tady snowboardy a ani jeden jsme na tom nestáli. Nevíme, jestli jezdíme pravou nohou dopředu nebo dozadu. Já ale na switch. Něco jsme si vymysleli a pojďme se na to podívat. Doufám, že to bude sranda. Čus. Jde to? Jde to, ale jde to. Já nevím, co kam patří. A já už jedu. Já už vím. No, a už to mám. A teď už jako jedu? Tak jo. Co děláš? Co děláš, ne? Já jsem si to možná měl přehodit z toho switche. Na to. Takže máme tady další úkol a úkol zní tak, že pokud se snowboardista snowboardovat, tak se musí dostat nahoru na kopec, takže úkol je ten, kdo se dostane na půl mě dál. Zní to jednoduše, ale jednoduchý to rozhodně není. Já si tady dotkním nějakou pumu z přírody. Určitě to zajebe. Určitě to zajebe. Ale co jsi tam předvádět? Kámo, jak no. To cuklo, vole. Jsi magor, vole. Jak se to dělá prostě, takhle přijdeš? Takhle to musíš hodit, to musí rozhodit ten sníh. Po tebou musí být cuklo. A profík, vole, teď se na to dívej, vole. Takový kopce, vole, já si jíždím, vole, pozadu, vole. Šefe, zpomalíte mě to? Počkat? Nebo ne, nespomalujte to, nechte to v té rychlosti. Vole. Dobrý, já to zvládnu. Už bych to, jako já to mám držet jenom rukou, ne? Co to je? Já už to zvládnu takhle. To je pusto.
Šéfi mi řekl, že to mám jít pod, pod nohama, mezi nohama to bude lepší, ne šéfe? Pojďte mi to vysvětlit. Já si to zapnu a pojedu, budu to mít mezi nohama. Mezi nohami musíte se dát, ty můžete se dát do omáru, to nevádí, ale jak jedete na sledující. Vy jste můj učitel. Asi. S takovou. Bude stát pose snowboardu, jedně pokrčené kolena, vystal pose snowboardu, rukou si chytne, odpadáš si to pod zadek, druhou ruku necháš volnou, tak to vzadek. Když zavanguje přední nohou, jo, bude stát na ní, už nemáš šanci to vyrovnat. Takže když dáš třeba pod nohu, dokud na to, kde si je pod zadek, jedně ruky, ruku je zadek, váhu na zadek, zapíš se o to vázání, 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 zapíš se Ruku dozadu, ruku dozadu a váhu vzadu, váhu vzadu. Na té zadní nozesku, chytí na zprávě. No vidíš, to bude to. To je blbec, jako tady za ručku, to naštelovali. Ještě jedno uděláš na svahu. Kde jsi to viděl? To když ujede, tak zabije. Nauč se vždycky položit až na rovině snowboard opačně. Vždycky musí snowboard být tak. Wow, jak fán. Fuchu. Ale to na historii, vole. Teď nám štělovali, že ty do toho. Hej, to rukou se to nedá udržet, protože... Nedá. Sejdu, už to bylo lepší teda. A je to. Takhle se má správně sedat. A že já to zvládnu takhle, no. Jo, jo, jak si jo, že já už to dovedu tak, jaké tělo ale, bez duše. Stavky tam. Už se mi to stopuje, tak říkám. Ach jo, no snowboardiáci z nás asi nebudou, ale vyjedem to a potočíme nějaký záběry. Aspoň to bude prdel to video, když už nic. Pokus číslo 2. Já pokus číslo 5. Jak jde? Tak. Tohle bude naše nejhorší a zároveň nejdražší video, protože on s tou kamerou spadne. Já si tady zavážu boty, jo. A je to. V půlce kopce je vždycky důležitá pauza. Potom už takhle se nejezdí, že? Já to svívám, jedu chvíli na switch, chvíli na normál. Jo, když nemůžete, zase, další cvičení je pauza. Tady jedu tam a tady... Tuto hodím tam! Hej, to nejde, přehodí. Takže lidi, když se budete učit přesně jako já, po hlavě prostě, s přestávkama, klídečkem, tak budete mě stejně dobře jako já. Řekni jim, že já jim vysvětlím tu jízdu na tom vleku. Budu vás teď vysvětlit jízdu na vleku a vysvětlí ještě teda taky sjezd. Hlavní zásady, jo. Hlavní zásada vleku. Musíte borce pustit před sebe a psychicky se na to připravit, to je to nejdůležitější, protože uděláte ostru před celým vlekem.
pak už možná mohli na to jít. Druhá zásada, druhá důležitá zásada, domluvit se s vlekařem, aby zpomalil tu šílenou horskou dráhu. Chceš dát domluvit, kdybyste měli asi zpomalil trošku a já to půjdu. Já počkám. Na tej tuhle, ta se mi líbí. Vybrat si správnou pomu, to je taky důležité. Asi. Takhle, jo, šerpe, co to je? Šerpe, to mi to zpomalil. Pořád to vyrovnávat, není to žádná sranda. Tohle byly hlavní zásady, když vlastně zvládnete tady tyto lehké věci. Tak už zvládnete všechno, už to netoč, plně. Další věc, já jsem teďka, samozřejmě, že jsem nespadl tím, že bych byl gramlavý, ale tím, že pro začátečníky je taky důležité to, trochu si ten kopec zkrátit, jo? Když vyjede člověk až úplně na vrch, tak je to prostě sešu. Takže teď už se jenom dopnu a půjdeme na to. A pro zkušené profíky jako já, žádný problém. Jo, ještě vysvětlím lidi, jezdím na switch, jezdím na opačnou nohu, kluci mi to nastavili na schvál, aby mě trochu omezili. Počkat, tohle rozcvička, pojďme na to. Tak to. Vysvětlil jsem jim, jak se jezdí na vleku. A? Dobré, jo, pochopí to. Já si myslím, že já jsem to vysvětlil docela podrobně. Jsme tak jako challengeově založený kanál, takže jsme si říkali, že uděláme závod, sice o nic. Dneska to je fakt jenom ze srandy. Chtěli jsme si prostě zkusit board. Takže... Ne, hrajeme o to, kdo zaplatí oběd. Kdo bude dřív dole? Tak jo, kdo je dřív dole, tak platí oběd. OK, takže vy si to užijte, my si to užijem. A jestli si zlomí ruce. Mě může zastavit maximálně ten dědek na tom plexu. Šefe! Uhuhu! Uprdele! Jovansky! Uče, jestli smějete, ale... Tak, to je ono. To je ono, šefe. Vy jste profí. Vy jste na slovo vzatí. Dejte tomu plný kotlík. Šéf, já vás miluju. No kde jste? Tak co, jak to jelo? Ne, já jsem čekala, abyste měli větší náskok. Vyhrál. To vypadá. OK, takže dneska napadnu trošku prašanu, jedeme trošku nahoru do nějakého lesíku, dáme tam nějaký freestyle, freeride, všechno. Já doufám, že to nedopadne jak minulé, to vázání nový, to byl pařez. Barton, hej, Barton, tu novou edici nedoporučuju, protože to fakt jako není dobrý. Ale takže... ta 720 nahoře, pamatuješ? 720, jo. Ne, loni v Krušných, Indyho, jak jsem dával, tyhle. Jo, to bude žádná sranda, že jo. Tady to je taková oslý luka, že jo, to je takové rozcvičení. Na mě jednou praskl board, když jsem dělal boro, a má fakt jako tlustá tyčka, já jsem na to skočil a praskl to a nebylo to příjemný, takže taky. Ale dneska to ani nejezdilo, bo navoskovaný to není, dívej se na tu skluznici prostě. Já to... Tak jako takový, víš co, lepí se tam sníh, ale to nejalo, nejalo to prostě, no, dneska. Uvidíme, no. Takže, bordu zdar a my jdeme do báru. Co se vidíme příště, už snad nějaká normální challenge, něco normálního, dej tady určitě like. Napiš do komentářů, pokud jezdíš na lyžích nebo na snowboardu, co tě víc baví. A těš se na další challenge, protože už to bude z hor, kámo. Takže... Z horka!
Co mám vidět? Tam oko třeba? Rada na závěr. Dobře u toho vypadat. Hlavně když to neumíte, tak na tom nejezděte. Hlavně si dát bacha na blekaře. Jo, to jsou protože ten mě dneska dubil neskutečně. Normálně to rychle nejezdí. Já jsem zvyklý zálboje, že jo, z ledovce a tyhle dny to... Mají to jako dneska rychlý, no? Jako mají fakt jako rychlovlek. Oni říkají to zkouší, ten rychlovlek. Není to sranda, není to sranda tohle, fakt ne. No nic, tak jdem do toho baru. Jdem si někam stoupnout, to nám půjde líp.